diváci, dnešním hostem je astrolog Robert Policár. Ahoj. Ahoj. Takže ty pracuješ s astrologií, vykládáš sny, s majským kalendářem pracuješ a dneska nás čeká předpověď na měsíc prosinec z hlediska astrologie a majského kalendáře. Mm-hmm. Je to tak? Jo. Tak jo. Tak prosinec vlastně z toho pohledu, jak ho vidím já, tak jako začíná poměrně hezky, protože vlastně tam na přelomu vlastně listopadu začalo období květiny, které bude až do 6. prosince. A to období květiny je jako krásný čas podle majského kalendáře, kdy vlastně člověk se může více spojit se svými předky, jo, z té jako dobré světlé stránky, protože někde se uvádí, že Ahau je někde jako světlo, slunce nebo květina. Jo, takže je to rozkvět, jo, je to rozkvět. A je to v čase, jo, první dvě dekády v tom měsíci je pod vládou Střelce, který je taky jako znám svojí optimistickou povahou. Mm-hmm. Takže je dobré vlastně oslavovat, jo, ten konec vlastně toho roku už v tom prosinci. Zvlášť těch prvních dvou dekádách jako doporučuji vlastně se věnovat tomu, co, za co člověk jako může být vděčný. Jo, vzpomenout si na všechno, kdy ho ten život podpořil, možná během posledních roku. Stalo se hodně věcí těžkých, ale i vlastně spíš se podívat na ty dobré stránky, co si člověk vlastně v těch dobách těžkostí zase naučil a ocenit a poděkovat životu za to štěstí, jo, který chce žít i třeba do budoucna. Ten čas je vhodný pro různé oslavy, jo, takže doporučuji třeba organizovat různé oslavy, být součástí oslav, jo, těch předvánočních, jo, být hodně jako s lidmi, jo. Mm-hmm. A pokud to bude možný, jo, tak jako vlastně využít ten čas pro nějakou skupinovou práci a pro rozvoj umění, jo, jakože člověk by mohl i se ten čas věnovat rozvoji vnitřního umělce, jo, mm-hmm. Takže... A to znamená? Jo, třeba kreslit, hrát, koupit si k Vánocům hudební nástroj nebo někomu, jo. A pravidelně meditovat na vnitřní ticho, jo, že vlastně se doporučuje v tenhle ten čas nejen třeba psát básně, jo, nebo hrát na hudební nástroj nebo tancovat, protože... Že umělecky se vyjadřovat. Umělecky se vyjadřovat a vlastně děkovat tomu, tím uměním, tomu duchu, jo, že tam je to vlastně tak, že vlastně člověk jako tomu životu děkuje skrze tvůrčí činnost. Jo, je to mnohem větší forma vlastně vyjádření jako vděčnosti, než jenom poděkovat za to, že to bylo dobrý, ale vlastně opravdu třeba něco nakreslit, jo, a něco vymyslet báseň, věnovat se pravidelně meditativní praxi a tancovat a vyjádřit vlastně tomu životu tu vděčnost pomocí oslav těla. Jo, takže to je čas, kdy jako do toho 6. prosince je dobrý ještě jako maximálně využít. Mm-hmm. Takže oslavovat. Oslavovat. Tělo, umění, mm-hmm. ducha. A vlastně v tom čase té květiny nastává 4.12. novoluní ve Střelci, které ještě v den psa, jo, což vlastně přeje tím oslavám. Jo, myslím, že to je sobota, jo, takže určitě jakoby třeba na ten den je dobrý. Vlastně nějakou party s přáteli a jako, uctít ducha i život vlastně pomocí dobré společnosti. A ten den je vhodný na seznamování, takže můžete třeba jako někoho potkat, novýho přítele, jo, nové přátele, nové lidi. A zároveň ten den je dobrý i jako rozvinout představivost, takže si představit to, co byste třeba v životě chtěli žít. Jo. Ten Střelec je hodně spojený s cestováním, takže si i třeba zvědomit, jaká země vás láká, protože Střelci jsou často hodně spojený se zahraničím, jo, mají tam dobrou karmu, takže
Znám hodně střelců, kteří vlastně cestují po celý země kvůli, jako kdyby to byly, jako kdyby to byl jako jeden malý stát, jo, jakože třeba jedna klientka prostě byla v Austrálii, říkala, že příští den jede do, na Island, jo, a mně to přijde, jako já jsem v Praze a zítra jedu třeba do Orlických hor, jo, ale ona to měla ještě tak jako... Že to má stejně akorát na jiný rovině. Akorát je doma na celý planetě, jo. Na celý planetě. To bylo úžasný, jako, že to má takhle jako úplně se stejnou jako vibrací tónu. Mluvila jako já, když jako jedu do Plzně nebo tak, tak vlastně tady klientka jela z Austrálie na Island, jo. Jo, takže je dobrý se zamyslet nad tím, jaká země vás láká. On každý je karmicky spojený s jiným místem, takže není náhoda, pokud člověk vlastně jako je přitahován nějakýma místama. Někdo má rád Jižní Ameriku, někdo Asii, někdo Afriku. Takže vlastně to všechno podle mě není vůbec náhodná jako záležitost. Je to podle mě nějaká vzpomínka. Jo, teď je otázka si z minulosti nebo z budoucnosti, ale vždycky je tam nějaká vazba, která přesahuje rámec toho, co je teď. Takže ty oslavy doporučuji na tu sobotu, neděli, na ten víkend, jo, 4., 5., 12., jo, pokud to bude možný. A od 7. do 19. začíná období kukuřice, nebo v jiném systému, který pracuje s tím kalendářem, tak je rákos, jo, jako symbol toho dne nebo toho znamení. A je to čas, kdy je dobrý právě rozvinout sebevědomí, jo, rozvinout svou osobní sílu, vzít život do svých rukou, snažit se rozvíjet vůči jako vlastnosti své povahy. Jo, nebýt moc povolný ani příliš tvrdohlavý, jo, protože to znamení vůdců. Jo, takže vlastně ta květina, to bylo období, kdy člověk jako děkuje stvořiteli a duchu jakoby za dary života a můžou se dít různý jako zázraky. A ta kukuřice už je takový, jako já se chopím té své osobní síly, trošku jako silný solar plexus. Jo. A vlastně vyjádřím, jo, půjdu si za to za svou vášní, jo, půjdu si za tím, co cítím, že je pro mě. A je potřeba už rozvinout trošku snahy, jo, jako trošku vůle, jako vyjádřit to, co sobě cítím, posílit tu svou osobnost, jo, to ten oblast té třetí čakry. A jak se to dá posílit? Nebo čím to můžeme vyjádřit? Můžete to posílit tím, že se budete jakoby věnovat právě cvičení, které jsou třeba na tu třetí čakru, jako orientovaný, což jako můžete si třeba představovat, že vlastně v oblasti solar plexu vám září oheň, jo, zlatý slunce, který se rozšiřuje, jo, do celého vašeho těla, a je dobrý si tam třeba pokládat na to místo i často ruce a léčit, protože často vlastně v této části jsou uzavřené vzpomínky, který souvisí s bezmocí a mocí. Jo, takže buď má někdo ten solár strašně otevřený, jo, a nemá problém vlastně se ukázat před lidmi a pohltit celý prostředí vlastně tím, jaký je, jo, až třeba ty lidi kolem se začnou cítit trošku utlačovaný. Jo, to mají třeba hodně ohnivý znamení, jo, který prostě jakoby tou září jako můžou zastínit vlastně ostatní lidi. Ale zase jsou lidi, kteří mají ten solár zaneděný, jo, třeba měli těžké dětství, nebo byli potlačovaní v zaměstnání, v rodině, nebo měli jiný těžší osud, jo, nemohli se projevit. A ty mají ten solár jako oslabený, jo, takže na všechno se všim souhlasejí, radši nic neříkají, jo, prostě jsou takový jako šedý myši, takový, že prostě submisivní, prostě jako hlavně, aby nebyl problém. Jo, a to je právě ta přehnaná povolnost. Jo. Takže vlastně v tom čase od toho 7. prosince do 19. prosince, jo, tak tam je vlastně jako to téma uvědomit si tu svou sílu a nebát se jí prezentovat, vyjádřit jí. Jo, je to pořád v čase toho střelce, jo, takže oheň, jo, jde vlastně trošku k ohni, jo, když vlastně ta kukuřice, to mám spojenou jako s ohněm a vzduchem, jako vzduchu ohněm, tak je tam vlastně silná ta potřeba se vyjádřit, takže jako fakt se nebát, procvičovat, nepotlačovat sobě myšlenky, slova, ale snažit se opravdu jít za tu vášní, kterou člověk sobě cítí. Jo, tam je hezky jako
jako příklad toho, že ten rákus hoří, jo, vydává světlo. Ale aby se rozhořel, tak je potřeba jít za tou vášní. Mm-hmm. Je potřeba vlastně si přiznat, že na to mi záleží a zatím půjdu a budu tomu věrný. Jo? A budu jako rákos pevný a pružný. Mm-hmm. Jo? A aby člověk upoutal svůj vizí ostatní, tak musí právě najít stejný ty průniky s lidma, takže musí být pružný, aby ty lidi nespálil tím světlem. Jo, aby je obohatil, aby je inspiroval. Je to vlastně takový jako znamení inspirace. A zároveň nesmí být příliš povolný, aby ho ten život a jiní lidi jako nesemlili a ty jeho cesty neodvedli. Takže je to vlastně taková jako harmonie mezi pevností a pružností. A proto ty lidi třeba hodně cvičí jogu. Jo, a ta yoga se vyplatí jako by v ten daný čas cvičit víc, protože yoga učí být pevný v těle a zároveň pružný. Jo, a vlastně ono se to dostává i do té mysli, takže člověk vlastně jako není všemu zavřený, ani není všemu příliš otevřený, ale tak akorát. Mm-hmm. Jo, a tím se to jeho světlo, nebo ten nápad, nebo ta vášeň může šířit do toho světa. Kdyby byl příliš tvrdohlavý ten člověk, příliš pevný, tak by se z něho mohl stát diktátor, který je neoblíbený, a pokud bude příliš povolný, tak vlastně si ho nikdo nevšimne, protože ten člověk plyne prostě se vším, co dělá někdo jiný. Jo, takže proto je to o harmonizaci té pevnosti a pružnosti ve všech oblastech toho života. Jo, vzhledem k tomu, že bych řekl, že to je takový jako dominanta toho prosince, to znamení je vlastně ve středu, jo, vlastně toho měsíce, tak vlastně doporučuji právě na té fyzické rovině více cvičit tu jógu a prokládat ji třeba nějakým posilovacím cvičením, jo, kdy člověk vlastně posílí to tělo a zároveň ho spružní. Mm-hmm. Jo, takže vlastně jóga se vyplatí jako ten čas. Zároveň, když přijdou nějaké jako pracovní nabídky, tak právě to, že v úrovni mysli a práce, být přizpůsobivější, jo, neodmítat všechny jako práce, které nejsou úplně to, co by člověk chtěl dělat, ale pokud tam je nějaký pojítko, jo, že třeba člověk chce být učitel, ale zatím se mu naskytne jenom práce školitele, tak tam je evidentní soustažnost, jo, že sice to ještě není to, co by člověk chtěl dělat, ale vlastně díky tomu, že bude stejně nějaký lidi školit, tak se může už učit vlastně v tom oboru toho učitele. Jo, takže vlastně takhle přemýšlet. Jo, takže vlastně hledat jako i nové příležitosti, ale které korespondují s tou vášní a s tím cílem, který ten člověk sobě nosí. Mm-hmm. Jo. A co se týká vztahů, tak být, jo, nebýt úplně tvrdohlavý, za každou cenu všechno odmítat a ani na všechno říkat ano, jo, prostě pokud tak necítí. Takže ta je to zase pevnost a pružnost. To se prolíná vším. Jo, takže vlastně v těch vztazích, jak nastavit hranice, jo, protože třeba někomu jdou nastavit hranice doma, protože ty lidi jako ho trpějí, jo, tak si tam člověk dovolí být třeba i drsnější, jo. Jo, ale pak třeba v práci si to nedovolí, jo, a tam všem říká ano. Jo, takže vlastně uvědomit si vlastně, kde je ta tvrdohlavost nezdravá a kde je ta přizpůsobivost nezdravá. Jo. Hodně se pokládat otázky, kde jsem příliš povolný, ale jsem příliš pevný a tvrdohlavý. A snažit se to právě dělat tak, aby to bylo jako zdraví, aby to bylo jako v té rovnováze. A v duchu je to o tom právě, že jako většinou ten čas přichází příležitosti, že člověk může zahořet vášní pro nějaký obor, něco, nějaká jako příležitost může přijít. Jo, tak jako nečekat, že přijde až ke dveřím a opravdu se po ní vrhnout. Jo, prostě jít si udělat pro ní, kroky? Udělat kroky, být aktivní. To je právě ta oblast toho solar plexu, jo, že to znamení jako Ben je hodně propojený s vlastně tou osobní vůlí, jo, takže by člověk měl vlastně jako si zatím trošku jít, jo, a nebát se prezentovat to, co jako osobnost cítí, jo. Nebýt úplně jako schován, jo, a já nic, jo, ani zase být úplně jako všechny diktátor, jo. A takže v té duši může přijít nějaká vášeň, jo, která může, člověk může zahořet pro něco, jo, a je dobrý třeba v ten čas i tancovat, jo, jako může to být prostředek nějakému růstu.
No a pak 20. že vlastně od 20. prosince do 1. ledna a do nového roku je období smrti, což je období, který vyžaduje jako větší úsilí, jo, vlastně, aby člověk jako zůstal v pohodě, protože je tam velká výzva, bude se tam v těch lidech koupit to starý a to nový a teď je potřeba vlastně zabojovat za to nový. Jo, a vlastně je to v čase 21. prosince nastává zimní slunovrat. Jo, takže zase jako z pozitivního pohledu vlastně to, ten den nabývá zase jako na síle a bude od toho dne se prodlužovat a noc se bude zkracovat. Jo, takže je to takový vítězství světla. Jo, je to, ale pořád jsme v, tý, jako v tom období smrti, podle mě, takže je potřeba opravdu jako vyvinout vůli a žít to, co chceme žít v budoucnosti. Takže doporučuji vždycky ten čas nenechat se strhnout nějakýma šedýma myšlenkama, které přicházejí z minulosti a někdy třeba i z přítomnosti, ale opravdu si dovolit vlastně žít to, co člověk chce žít v budoucnosti, jo, a prověřit vůli, jo, jít si za tím novým. A člověk toho může hodně vytvořit, ale v ten čas já mám zkušenost, že je dobrý odpočívat až večer. Jo, jo, že prostě jako opravdu vlastně věnovat se těm činnostem, které jsou spojené s tou představou té ideální budoucnosti, jo, tak vlastně věnovat se těm činnostem, ale nenechat se polapit tím minulým já, který vlastně může taky jako po vás se sápat. Jo. Takže jak je to v pohádkách, že člověk musí projít tou chodbou a nesmí se otočit. Jo, protože když se otočí, tak tam skončí. Jo, tak vlastně, když je člověk za tím světlem, tak musí se podívat na to světlo a jít a nesmí se otáčet. Když se otočí, tak prostě ta minulost může chňapnout a člověk se tam zastaví. Může chytit. Jo, a může ho stáhnout do toho podsvětí. Jo. Takže vlastně je to období, kdy opravdu je potřeba si udržet vlastně ten směr, který člověk chce žít. Jo, a co je hezký, tak 29. prosince vlastně vstupuje Jupiter vlastně z vodnáře do ryb a tam je Jupiter ve velké síle, celý rok bude vlastně v tom znamení činný, jo, v těch rybách a v rybách je Neptun, takže vlastně začíná rok, který jako předznamenává velkou duchovní, jako neříkám ani ne revoluci, jako spíš požehnání, jo, že vlastně sny a vůbec ta meditační praxe a všechno v tom oboru, v té oblasti té duše všechno pojede jako krásně. Jo, takže vlastně Jupiter, jo, to je krásné završení tohohle jako roku, kdy Jupiter stoupí vlastně do ryb. Jo, tam dřív jako planeta byla jako v domicilu, takže je tam vlastně jako i nadále svým způsobem doma. Takže vlastně jako rok 22 je pro mě jeden z nejduchovnějších roků, kdy Jupiter i Neptun vlastně jsou vlastně v tom svým jako domicilním znamení. No. Takže tak. Dobře. Tak moc krát děkujeme za předpověď na prosinec a budeme se těšit na předpověď na leden. Tak jo, děkujeme. Tak jo, taky děkuju.